zvolený máš také. Luky šťastný, Kuba šťastný, Uničov na místě prvním. Uničov nám drží první místo, Uničov dvojka. Jadvojice Matěj Baron, Šumperk třetí, 57. Matyáš Čapa, Matěj Baron na trojce, Matyáš Čapa na dvojce, Romana Labonková, Nikolas Kolner, čtvrtý, pátý místo, jedeme do finiše, Jakub Šťastný vyhrává, Matyáš Čapa druhý a Matěj Baron třetí, Uničov.